must be around three. Let's go. Přesto bych chtěla se zeptat prvňáků, jestli třeba vědí, jak jim chtěla ta naše hra dopadnout. Pochopili jste, co dělá ten zlatý pták? A pomůže někdo, co udělá ten zlatý pták? Léčí. A koho vlastně má vylečit? Princeznu. A myslíte si, že se to povede? Ano. Vlastně třeba to vědí, ale nepoví. Protože se to všichni dozvíte příští rok v divadle na Plátle. V nějakém pražském divadle bude proběhne zase festival divadlo Jasiku, takže příští rok uvidíte ostrov úplně celý. A já bych vám teď ráda ještě jednou představila naše herce, takže druhá B. Která je z loňského představení středu.